Prvním krokem při výrobě plemenáčku nebo oplodňáčku, a tohle bude spíš plemenáč, který mu chci udělat i varoadno, tak prvním krokem je naměření a nařezání. Což je u styrodurového polystyrenu velice jednoduchý. Až to máme narýsovaný a naměřený, tak se jednoduše veme lať, podle které se řeže, a ostrým nožem se to krásně pro celé dace prořízne. Jde to úplně nádherně, protože jde samozřejmě o druh polystyrenu. A rýsujem a následně řežem díly, to budeme spojovat. A úplně jednoduché řezání nožem podle latě a klasicky řežu, kdy jednou rukou přidržím a říznu. Potom dolomím. Tak, samozřejmě lepíme. Naneseme lepidlo. Jedna část. Druhá část. Uložíme. Uložíme a začepujeme šroubkama. Úplně jednoduše. Tak, hrubá stavba plemenáčku je hotová, takže už je vidět, že se nám tady rýsuje. Rozměr 40,2 cm, čili 420 mm, aby tam byla včelí mezera, je hotov. Rámek nespadne dovnitř, drží. Výška tak, jak má být. A jdeme pokračovat. Úplně jednoduše po namazání lepidla spojím. Zatlačíme a spojíme. A hotovo. A budeme složit poslední čtvrtý. Tohle je hrubá stavba. Už tří smontovaných oplodňáčků. No, oplodňáčků ne, spíš plemenáčků. Já mám si pozor na včelí mezeru. Takže 40,2 udržuji úplně všude. To je to, co mě zdržuje při montování. Jdeme na to. Nanesl jsem lepidlo, vyberu tu nejhezčí stranu nahoru a přiložím a vyrovnám, aby to pěkně sedělo podle země, a přichytím šroubama jako čepama, tak jak to dělám doteď u všeho, tak aby všechno pěkně drželo, bylo stažený. Úplně jednoduše šroubky dotáhnu. Tak, aby to bylo v rovině. A šroubky nechám vždycky zajet kousek do styroduru. Tak, do vyvrtané díry u nástavku dám trubku. Ta trubka to je úplně normální elektrikářská trubka. Pro vedení elektriky je to za pár korun. Čili tam vlepím takhle tu trubku. Takže u nástavku univerzálního už máme hotový česínko.
s vložkou pěkně lepenou. Tak a nástavek plemenáče jsem natřel vodou ředitelnou barvou zevnitř i zvenku. A standardní nástavek plemenáčku pouze doplníme česnovými uzávěry na očka. Dotáhnu. Tak. A hotovo. Nástavky, které používám na varovat na plemenáčku, jsou hotové. Pro rámky 39-24.